Nazdar. No teď jsem neměl v plánu nahrát na YouTube video, kde bych jen tak nadával na nějaký blbosti, tak jak to dělá spoustu jiných lidí. Ale podlehl jsem tomuhle pokušení ve chvíli, kdy mi od známého přišel mail s odkazem na důkaz o škodlivosti mikrovlnné trouby. V tomhle důkazu jde o to, že jakási studentka údajně zalívala jednu kytku vodou, která byla předtím ohřátá mikrovlnce, zatímco druhou kytku zalívala vodou, která byla předtím ohřátá na vařiči. O odborný komentář k dosaženým výsledkům se nám laskavě postarala cigánka Jolanda. A je, to jsem se bála. Tady vidím velký špatný, to není normální. Máte strach, ale já ne, já jsem čistá bytost. A chci hodně jídla, protože jsem cigánka. Tenhle důkaz je mimochodem tak provařený, že už se o něm zmiňují i bořiči mýtů a ukazují, jaká je to hovadina. Water will kill plants if you water them with it. I don't think it's true at all, and I think we should test it. It's an internet myth that has spread worldwide. Supposedly, these pictures are evidence that water boiled in a microwave is toxic to plants. But could that be true, or is this myth in hot water? Co je na tomhle experimentu, ale skutečně brutální, je fakt, že jde naprosto evidentně o vtip. Když se totiž podíváme na první a pátý den, zjistíme, že je to jedna a ta samá fotka, akorát počítačově upravená. Moje interpretace výsledku tohoto experimentu zní tedy takto. Autor studie si evidentně z lidí dělá prdel. Klidně mohl pátý den udělat z nějaké samostatné fotky, tak jak to udělal u všech ostatních. Ale on nám tam dal schválně vodítko, aby jsme poznali, že je to jenom vtip. A schválně zkoušel, jestli na to lidi přijdou. Jenže většinou nepřijdou. Je to totiž klasická ukázka toho, jak lidský mozek nekriticky přijímá všechny informace, které ho utvrzují v jeho představách. To, že rostlina nám úplně jedno, jestli je zalijete vodu z mikrovlnky, mi samozřejmě nemůžete věřit. Nemůžete věřit ani bořičům mýtu, ani biologům, ani fyzikům, protože my všichni jsme museli podepsat tu smlouvu s izraelským Mossadem a americkou CIA, že takovýhle věci budeme zatajovat. Ale můžete si samozřejmě vyzkoušet takovýhle experiment sami doma. Tadyhle jenom několik rad, jak se vyhnout tomu, aby byly vaše výsledky totálně na hony vzdálené relevantnosti. Za prvé, použijte víc než dvě kytky. Aspoň 4 nebo 6. Pravděpodobně se totiž bude všem kytkám dařit zhruba stejně a když budete mít jenom 2 kytky a jedné se povede trošku hůř než té druhé, tak to opravdu bude znamenat jenom to, že když máte 2 kytky, tak se jedné může dařit líp než druhé. Za druhé, když vytáhnete tu vodu z mikrovlnky, nechte ji vychladnout. Opravdu. Voda, která má 70 stupňů, nedělá kytkám dobře, i kdyby byla odkudkoliv. A za třetí, nechte stav kytek raději vyhodnocovat někým, kdo dopředu neví, která kytka byla čím zalívaná. Je totiž dost pravděpodobný, že když budete dopředu vědět, která kytka má podle vás chcípat, tak taky tak nějak uvidíte, že chcípá. Ale když přijde někdo, kdo nebude vědět, kterých kytky mají chcípat, tak je prostě neuvidí chcípat a nedokáže je prostě od sebe rozlišit. No a abych teda v tomhle videu nenadával jenom na ty úplně největší krány, tak bych rád na závěr řekl ještě něco o takovém klasickém, ale mnohem zajímavějším mýtu, který se vztahuje k mikrovlnkám. Často se říká, že frekvence záření, který produkuje magnetron, těch 2,45 GHz, je jaksi naladěná tak, aby byla v oscilaci s harmonickými kmitama molekul vody nebo něco takového. Ale tohle je podle mě blbost. Mikrovlnka ohřívá na principu dielektrického ohřevu, kde princip rezonance, jako známe z klasického kmitání na pružině, nehraje pravděpodobně vůbec žádnou roli. Například takový obrovský průmyslový mikrovlnky používají frekvenci 915 MHz, zatímco ty domácí těch 2,45 giga. Můžeme o tom podiskutovat, nebo tomu můžu třeba věnovat nějaký další video nebo něco takového, ale zatím teda díky za sledování a mějte se.